Vítám vás na kanále MTHL Urbex. Dnes se společně podíváme do opuštěné ostravské rafinerie minerálních olejů, známé také jako Ostramo. Tato rafinerie fungovala již od roku 1888 až do roku 1997, kdy po povodních s velkými dluhy zkrachovala. V současnosti probíhá odstraňování lagun po více než stoletém provozu znečišťování okolí.